Zámek Boskovice. Původný zámek v Boskovicích je právě nazýván empírovým klenotem Moravy. Víte, kdo a kdy jej vystavěl? To bylo tenkrát, když Dittrichštejnové patřili k nejmocnějším rodům v zemi, zastávali vysoké státní i církevní úřady, vlastnili mnoho panství. Takový byl i nový pán Boskovic, František Walter z Dittrichštejna. Když Dittrichštejnům starý a těžko přístupný Boskovický hrad přestal vyhovovat, nastěhovali se roku 1720 do nově postaveného malého zámečku na svahu pod kopcem. Nicméně za nějakých 100 let jim ani toto sídlo nebylo dost dobré a proto se rozhodli, že si vystaví zámek nový, který dodnes patří k nejvzácnějším klenotům Boskovic. Mimochodem, věděli jste, že Dittrichštejnové přes své obrovské bohatství nebyli až tak marnotratní? Ke stavbě nového sídla si totiž vybrali bývalý dominikánský klášter, který nechal vystavět Jan Bohuš ze Zástřizl a jeho choť Zuzana, poslední zástřizlovna, která se roku 1688 provdala za Františka Waltra z Dittrichštejna. Hrad Pernštejn. Unaven dlouhou cestou a opíraje se zmoženě otisovou hůl, vracel se kdysi starý poutník ze svaté země domů. Najednou před ním vyrostl skalnatý kopec, na kterém spatřil stovky podaných, jak se tam lopotí na nějaké stavbě. Na poutníkovu otázku, cože to na skále staví, odpověděli, že hrad. Stařec se zhrozil, zarazil tisovou hůl do země a zvolal. Dříve se tato hůl na skále uchytí, nežli bude hrad postaven. Čas běžel a z jara lidé úžasli nad zázrakem. Hůl skutečně zapustila kořeny a zazelenala se. Současně začaly růst ze skal mohutné zdi. Trvalo řadu let, než byl Pernštejn dokončen a pod hradbami zatím vyrostl statný tis. Říká se, že má s hradem společné osudy. Když bouře zničila část koruny, klesla i klenba v hradní síni. Když uschla jedna větev, musel být stržen schátralý ochos. A až prý tento strom padne, zanikne i slavný hrad Pernštejn. Moravský Krumlov. Pozoruhodnými arkádami se pyšní zámek Moravský Krumlov, vystavěný v 16. století na místě starého gotického hradu. Žila kdysi na zámku dívka jménem Kačenka. Byla spanilá a milá, a tak není divu, že padla do oka jednomu z vojáků, kteří byli na Krumlově s posádkou. Scházeli se potají v lesích nad říčkou Rokytnou. Nemysleli na budoucnost, a tak, když vojáček naštíroval do boje, Kačenka se na svou hodinku chystala. Jen jednou její synáček zaplakal, jen jednou očka otevřel. Zardousila ho a v černém lese zakopala, aby nikdo její hanbu nezvěděl. Snad, že ji na očích její promění lidé poznali, snad to byla kletba, snad katová přetucha. Ubohá, nerozumná Kačenka. Panští kati si pro ní přišli, hlavu jí stěli a šátkem přikryli. Její duše odešla nesmířená a pokoje nenašla. Říká se, že dodnes boudí světem a marně hledá odpuštění své strašné viny. Zámek Jaroslavice, jedno z nejhodnotnějších a zároveň nejohroženějších architektonických památek v republice, je zámek Jaroslavice. Mimořádně rozsáhlý zámecký areál, který vznikl při stavění původního středověkého hradního sídla, patří k nejvýstavnějším renesančním objektům, zejména díky svému rozsáhlému arkádovému nádvoří. Neméně rozsáhlé prostory skrývá i podzemí, v němž bývaly velké a bohatstvím oplývající vinné sklepy. Povídá se, že byly propojeny i s dalšími podzemními chodbami, kterých pěry v Jaroslavicích i okolí bývalo jak hub po dešti. Obývaly je dvě víly, byly laskavé a mnohokrát lidem v nouzi pomohly, ochraňovaly úrodu jaroslavických vinařů. Dost možná, že právě jejich příčením patří Jaroslavice k nejvýznamnějším vinařským obcím na Znojemsku. Zdejší víno je lahodné a svěží jako celý tento kraj.
jiskří za něm slunce jižní Moravy a oči dvou dobrých víl, stejně jako v dobách, kdy obrovskými zásobami tohoto čarovného moku bývaly zaplněny i zámecké vinné sklepy. Znojemský hrad. Nezměrné bohatství architektonických památek, romantické procházky v křivolakých uličkách, neopakovatelné výhledy, to vše je Znojmo. Rozkládá se nad údolím řeky Dyje a skrývá množství starých legend a pověstí. Jedna z nich vypráví o slavném labyrintu znojemského podzemí. Psal se rok 1645, kdy Švédové při svém jižním tažení Znojmo obsadili. Jaké však bylo jejich překvapení, když v očekávání, drancování a bohaté kořisti vtrhli do spleti křivolakých uliček, ale nikde nikdo. Začali prohledávat měšťanské domy, půdy, sklepy, ale všude lidu prázdno. Prázdné byly i spíže, i truhlice. S nepořízenou, zklamaní Švédi tehdy odtáhli z města. Když se na posledním kopci za Znojmem ohlédli, nemohli uvěřit svým očím. Z komínu stoupal dým a město zase žilo. A ohromení vojáci, kteří v tom viděli tajemná kouzla, neměli ani tušení, že v době jejich vpádu byli měšťané i se svými majetky ukryti za zamaskovanými vchody do nižších pater svých sklepů. Vranovský zámek působí malebně a krásně, ale ani jemu se temné síly nevyhýbají. Kdysi dávno tu sloužil zlý čeladín jménem Petr. Kupil zločin na zločin, vždycky však všechno svedl na jiné. Až jednou mu to nevyšlo. Zmrskali ho málem k smrti a zhodili do hradního příkopu. Petr se však probral a doplazil se pod rouškou noci k šibeničnímu vrchu. Tam se mu zjevil podivný mužík, ďábel. Začal ho pokoušet a sliboval mu bohatství a život bez práce. Chtěl jen maličkost, aby upsal vlastní krví svou duši peklu. Jak rád Petr souhlasil s vidinou života bez práce. Začal žít v bohatství, páchal další zločiny a když potřeboval peníze, zašel si na šibeniční vrch. Jedna cesta však byla poslední. Byla hluboká noc, když najednou před ním vyšlehl plamen a zjevil se známý mužík. Popadl Petra za krk, svrhl jeho tělo ze skály a duši odnesl do pekel. Vážení a milí posluchači, přečtu vám pověst o zřícenině hradu Zornštejn. Kdysi býval Zornštejn pevným a mocným hradem. Jeho majitel, Hinek z Lichtenburka, ale odepřel poslušnost českému králi a ten se jej proto vydal dobít. 10 měsíců vzdoroval Zornštejn onoho roku 1645 přesile královského vojska. Až jedné noci nasadili obléhatelé svým koním podkovy naopak a přijeli ke hradu, kde se skryli. Na první pohled to vypadalo, že odtáhli pryč. Obránci tedy ráno otevřeli brány a chystali se slavit. Když tu, královské vojsko vtrhlo na nádvoří a všechny pobilo. Přežila jen hrstka služebnictva a hradní paní, která viděla svého muže umírat a ze žalu sama ukončila svůj život skokem z hradeb. Dodneška prý za jasných nocí sedává u jediného zachovalého okna Zornštejna, má na sobě bílé roucho se závojem, pláče a vedle ní sedí černý pes. Ani si nevšimne dvou starodávně oděných dam, které se čas od času na hradě objeví a vypadají, jako by něco hledali. Hrad Býtov. Když se z hradu Býtova vydáte po téměř neznatelné cestě, která kdysi vedla do starého, dnes již zatopeného Býtova, objevíte sochu anděla strážného. Kdo a kdy tady v těch dávno zapomenutých místech dal postavit? To se tak jednoho letního večera roku 1738 vracel kdousovský farář zemše a oslavy, na kterou ho pozval majitel Býtova. Bylo dusno a netrvalo dlouho, spustil se déšť. Cesta ze svého klouzala, kněz ale dobře znal a směle kráčel dál.
Najednou se mu noha svezla ze skálního výstupku, ztratil rovnováhu a začal padat dolů. Snad díky modlitbám, které mu plynuly ze rtů, snad díky kořenům stromů, které ho zachytávaly a brzdily pád, se docela měkce skutálel na travnatý říční břeh. Když zjistil, že je živý a zdravý, poděkoval Bohu za záchranu a s úctou k němu nechal poblíž cesty z hradu vystavět onu sochu anděla strážného. Zámek Jaroměřice nad Rokytnou. Snad jako každý zámek či hrad, i barokní skvost v Jaroměřicích nad Rokytnou má svou legendu. Od pradávna chodívali jaroměřičtí pro vodu do zámecké studny. Až jednou se na zámek dostal správce, který zakázal lidem vodu brát. Netrvalo dlouho, voda se ztratila a i ze zámku museli vodu brát ze vzdáleného pramene. Jednoho dne kolem zámecké studny dováděli děti, až do ní jednomu chlapci spadla čepice. Klučina nelenil a začal se šplhávat do studny. Tam se před ním objevil zlatý kohout. Pomohl mu čepici najít a navrk tomu mu dal pár zlaťáků. Jakmile chlapec vylezl, všechno kamarádům vyprávěl. Slyšel to i správce, který se honem nechal do studny spustit. Také jemu se zjevil kohout. Pohlédl na správce, načepířil se, hlasitě zakokrál, popadl ho a namířil si to s ním rovnou do pekla. A do studny se zase navrátila chutná voda a byla znovu pro všechny. Zámek Třebíč. Za časů Waldsteinů žil na zámku v Třebíči slavný italský astrolog Seni. Rád se účastnil debat urozeného panstva, až jednou začali hovořit o astrologii. Mladí šlechtici se této vědě vysmívali a nejvíc Karel z Vrbna, který nakonec Seniho vyzval, aby mu z hvězd vyčetl osud. Po marném rozmlouvání tohoto nerozvážného přání nakonec Seni pronesl věštbu, že zemře do 3 let vinou lva. Všichni se smáli, vždyť kde by se v Třebíči vzal lev? Když se však blížilo osudné datum, mladík se raději uchýlil do svých komnat. Byl rozmrzelý a narůstala v něm zlost. Ze vzteku udeřil do jednoho ze lvů namalovaných na dřevěném erbu visícím na stěně. Prorazil ho, ale zároveň se poranil o hřebík ve zdi. Malá ránka se do večera zanítila a Karlovo tělo začala zachvacovat otrava krve. Než uplynuly 3 dny onoho 3. roku, zemřel. A příčinou jeho smrti byl skutečně lev. Hrad Roštejn. Nad lesy tak hlubokými, že prý ani sám Jan Žižka z Trocnova nevěděl, jak se jimi prodrat, se k nebi vypíná vysoká věž hradu Roštejna. Žil prý tady kdysi velice krutý rytíř, který nade vše miloval peníze. Nestačilo mu, že vysokými daněmi týral své podané, ale s bandou vrahounů často vyrážel do okolí, aby loupil a vraždil. Nakradené zlaťáky pak pečlivě schraňoval v sudu ukrytém hluboko v podzemí hradu. Ale ouha, když už byl sud skoro plný, rytíř onemocněl a zakrátko zemřel. Jeho skutky ho však dostihly i po smrti. Proměněn v šerdného čerta, sedí na sudu se svým krvavým pokladem a hlídá ho. A povídá se, že bez zamouření oka musí sud hlídat až do soudného dne. Kdy ten den ovšem nastane, to nikdo neví. Žádný odvážlivec, který by se do sklepení pro poklad vydal, se dosud nenašel. Zámek Telč. Snad každý zná pověst o bílé paní, která se zjevuje na hradech a zámcích pánu 5 listé růže. Byla to Markéta z Hardegu, která zavedla tradici vaření kaše pro chudé. Vařívala se i na zámku v Telči, když za 30leté války obsadil město generál Torstenson, vysmál se starému obyčeji a zakázal kaši uvařit. Záhy poté se ale začaly dít prapodivné věci.
Vždy o půlnoci začal kdosi tropit nesmírný povyk. Z kuchyně se ozývalo řinčení hrnců a ze zbrojnice třeskot zbraní. Okna i dveře se sami otvíraly, svíce i louče rozsvěcovaly a zhasínaly. Torstenson ani vojáci nemohli spát, ale nevěděli, co si počít. Až konečně 7. dne se v Torstensonově komnatě zjevila bílá paní a začala mu hrozit. Tehdy generál pochopil, jaký prohřešek spáchal a hned druhý den dal příkaz, aby kaše pro chudé byla navařena. Od té doby byl zas na Telčipuji.